No tak to frčí na stavbě, tady se dělá na všech frontách a jedna z činností, která nás čeká, tak to je instalace WC modulu. Pojďme si říct něco k tomu, co tomu všechno předchází a jak se postupuje. No hele, je to taková docela alchymie, ale je to jednoduchý, protože dneska už v tom balení najdeš úplně všechno a nemusíš nic dokupovat. Takže přijde ti to na stavbu, instalatér to vezme a máš všechno po ruce, nemusí jezdit pro nic dalšího. Důležitý je asi taky, jaký typ modulu budu potřebovat, protože buď budu zazdívat, anebo třeba dělat nějakou předstěnu sádrokartonovou. Jo, přesně tak. Pokud si teda vybereš ten závěsný záchod, který už je dneska standard, protože hezky se zatím vytírá, prostě je to opravdu jako praktický, tak musíš vybrat tu technologii. To znamená, jestli to bude modul na zazdívání, nebo jestli to bude modul do sádrokartonu. Dneska jsou i možnosti, že můžeš mít třeba i tenčí, že jo? Prostě určitě. Když máš ty možnosti, je dobrý dát ten standardní, ale výrobci už dneska dělají i prostě nějaký tenčí, když nemáš ty prostorové možnosti, když je to u té rekonstrukce, tak aby se ti to tam vešlo. Samotná instalace, co se týče výšky toho záchodu, s čím je třeba počítat? Ty už, když ten záchod vybíráš ten modul, tak už musíš mít jasný hlavně, jak budeš mít mísu. Některé dneska ty designové mísy jsou různě vysoký a když to dáš na ten standardní rozměr těch šroubů, tak ti to pak ve finále nemusí sedět. Takže opravdu je dobrý tohle si ujasnit už na začátku. Jo, stejně tak vlastně tlačítko. Ten záchod má nějakou standardní výšku, včetně toho prkínka nějakých 410. Jo, to je nějaký standard, který říká, ale můžeš si dát prakticky kolik chceš. Můžeš mít ten záchod níž, když máš doma děti, nebo vej, zase když to jsou starší lidi, aby si líp sedali. Hlavně je potřeba počítat vždycky tu nulu, protože máš nějakou skladbu podlah, tak aby si seděl. Skladba podlah, počítat i s prkínkem, je dobrý vybrat i vlastně prkínko. Jo, jestli bude plastový, dřevěný, jestli to bude s nějakou antibakteriální úpravou a je dobrý si vzít teda prkínko, který má takovou tu brzdu. Když ho položíš, tak aby to prostě nebouchalo, aby si to hezky jako samo dojelo, samo zavřelo. Jdu montovat, vezmu modul, vybalím z krabice, kde teda si říkal, mám všechno a začnu to dávat teda na stěnu, chytnu se ty vejšky. Co se týče nastavení vlastně té vejšky toho modulu, tak dneska jsou nějaké možnosti, že třeba jako je to pohodlnější. Je to už určitě pohodlnější, jo. Dřív se to prostě musel furt držet, podpírat a podkládat různýma věcma, dneska už ty moduly mají i takový brzdy. Takže ty si to vytáhneš nahoru, ono ti to drží, když to chceš dát níž, musíš trošku zabrat, aby to šlo dolů. Tím nastavíš výšku a samozřejmě musíš nastavit si i tu vzdálenost, znamená, aby se tam všechno vešlo za to, co potřebuješ jako dostat ke zdi. Vyrovnat si to všechno do vodováhy, připravit. Jsou na to taky takový speciální úchyty, kterýma si to vlastně nastavíš, zaaretuješ, aby ti to drželo, přivrtáš si to potom do zdi a ještě máš potom možnost trochu doladit takový ty milimetry, když se ti třeba při tom trošičku pohne. Řešili jsme teda, že je důležitý vědět, jakou mísu dáme, prkínko a souvisí s tím i tlačítko. Určitě to tlačítko musíš vybrat od stejného výrobce, od kterého jsi si vzal ten modul, aby to pasovalo, protože nepasuje to mezi výrobcema, ale pasuje to mezi modelovými řadama. Takže pokud máš modul starý třeba 5 let a ulíbí si nějaký nový tlačítko, tak ho můžeš taky použít. A co se týče potom samotné práce, jak se dá postupovat, tak tady je dobrý, že se na nic nemusí čekat. Ne? Namontuju modul a vlastně může přijít už sádrokartonář. A... Přesně tak. Přijde, my namontujeme modul, připojíme ho na tu kanalizaci na vodu a přijde sádrokartonář a může to zaklopit a můžeme se pustit do realizace těch obkladů. A v podstatě se může malovat, takže za víkend máš hotový nový záchod. Vypadá to jednoduše, není to tak rychlý, ale dá se.